skeď sa mu dobre darí, keď ma svojou vôňou očarí. Hej! Vínko, vínko, vínko červené, vínko, vínko, vínko aj biele, vínko, vínko, z teba radosť mám, vínko, vínko, keď ťa popíjam. Hej! Zdravím všechny, tady je Flygen.cz a vítejte u druhého dílu na Battlefield Hardline. V minulém díle jsme začali tuto skvělou kooperaci Sky a procházeli jsme toto sousedství, kde je hodně černých spoluobčanů, Latte Macchiato, aby jsme našli Mikea Tysona. Podaří se ho nám v tomto díle najít, toť otázka za všechny prachy a policajti moc prachu nemají, takže za žádný prachy. Na co tady posvěcuješ? Na moji krásu, posvík si na moji krásu, OK, kaj si kočka. A máme tady ještě něco analyzovat, můj skener říká, že už tady není co skenovat. Tak co, baby, budeme tady ještě hledat nějaké důkazy, opravdu tady není co skenovat. Vzdálenost, ono mi to přeci jenom ukazuje, OK, tak přeci jenom je tady něco co skenovat. Můj skener říká, že tohle je fotka. Správně? Asi ano. Je tady ještě něco, vzdálenost, ne, tohle je všechno, expert druhý level, OK, tak to moje joky budou ještě tady na větším levelu. No tak tu už je. Tu už je nádhera. To je tak krásné používat tuhle tyč, prostě policajti. Aha, to je obušek prostě. Tohle vypadá jako železná tyč, ale to je prostě obušek tohleto. Niko, mrkni na tohle, na tvůj zadek, krásný, kulatý, ostravský. Ok, otevřít notebook. Lenovo. Tyson was never here. It was a video chat. Shit. Can we reconnect? You cops led them right there, didn't you? Sorry, but you're the asshole they were trying to kill. Hello, Tyson. Oh, hell. This just got worse. Hey, your friend Tap took off. I think all your guys are dead. Fuck! Look. These aren't my guys, okay? Occasionally I throw product their way. Who's trying to kill you, Tyson? Yeah, that's not something you're typically told ahead of time. Tell us where you are. We can protect you. Sorry, but I doubt that. Damn it. Now what? Tyson's dead if we don't get to him first. CP, this is 13. We need a trace route on an outgoing IP connection. 13, trace in progress. And we're connected. Give us a few minutes, 13. Copy that. Let's go. They're gonna need more than a few minutes. Okay, ona se jmenuje 13. Ale nevypadá jak typická plochá 13. Tudíž je to v pořádku, jdeme. Pojď 13, pojď za mnou. What the fuck? Co se to zase právě stalo, to jako někdo zavřel ty dveře přede mnou. Zase pan Jehova se na mě naštval, omlouvám se, už ty jabka žrát nebudu. Neslob se na mě, nehněvaj se. Co děláš, ty idiote? Kaj se o něj postará, když máš potíže, Kaj ti pomůže. Kaj se s nima, to není žádná slečinka s podvazkama, tou malinkou kabelkou a podpatkama, a která chodí na party. Ta vám dá jednu kopačku do přirození z otočky nemilosrdnou, až se z toho pozvracíte. Mohli jste se nikdy tak do koule, až jste se... Do koule? Do kouly, až jste se pozvraceli, prostě není známá pozice, ok. Něco to tam píše. Ani hnout, platí to až na 3:1, takže tohle mi mělo být ok. A zneškodnit. Pěkně, jeden po jednom, jen se dívejte na svého kamaráda, protože to se stane i vám. Kaji, že bys mi pomohla třeba s tím třetím, ne, ty se na mě budeš dívat. Ty se budeš dívat, ty budeš obdivovat jejich plešaté hlavy, jak září. Jak září, jak pitbull, jak pitbullová vila, ok? Kaj, jsi spokojená, ty Kari, 13 plochá? Doufám, že ano. Ani hnout, kontrola, kontrola, jestli máte všechny subscribery. Legit, jestli jsou legální vaši subscriberi na YouTube, pokud si je nekupujete. Nekupujete, zneškodnit, jako opravdu to funguje, prostě zločinec nějaký celý život dělal zločin, byl prostě nepříjemný na všechny celý život a najednou prostě on má v ruce brokovnici, my ukazujeme odznak a ne, že by ho odpalil toho policajta, když má v rukou ten odznak, ne, on to prostě vzal. OK. OK, v pořádku, rozumím. Rozumím, doufám, že bude více střílení a méně zatýkání. Nastoupit do vozidla, Kaj, budeš střílet, teda řídit i střílet přitom. Úkol splněn, Kaj, dobrá komunikace, kooperace, teamplay, takzvaná taktika KKT.
co to je, to už si můžete domyslet. Třeba to může být kekete, co může být kekete. Zkrátka, kulkátor? Kulkátor? Kulkátor, kekete znamená kulkátor. Kulminující kalkulačka traktorová? To by taky šlo, no perfektní. 55, get out of here! We don't want to ring the bad guy dinner bell! Copy that. Televízia Markýza uvádza! Zabouchání na dveře. Give it the boot, Mendoza. You know you need a warrant for that. Play nice, boys. Something tells me you've got your civil liberties memorized. We're not here to arrest you. You need to go now. Let me get my stuff. Hey, how about you tell us what the hell's going on, huh? You know how I spend my day? Spreadsheets. I haven't been a street guy in a long time. Lately, everybody's fighting everybody. If there's a wrong side, I seem to be on it. That's all I know. Look, can we talk about this somewhere? Hey! Nie, všichni jenom nekaj, všichni jenom nekary. Třináctko, ty to zvládneš. To mi připomíná Far Cry 3, jak prostě na začátku odstřelí toho bratra od Jasona. Podržení V vyvine tlak. No tak vyvin, už vyvineš ten tlak, do prdele, ona umírá. Plocha třináctka. No tak, to bude v pohodě. Myslí na krásné věci. Fluttershy, jaký zpívá u kolébavku. Pod našima okny teče vodička. V pohodě, Kai, neopustím tě, to zvládneš. Jo, tak musíme jít držet a ještě střílet. OK, tak tady to začíná být zajímavé. Konečně nějaká akce, tak tohle bude na Markýze až po 10. hodině. Dámy a pánové, tohle bude až po 10. hodině večerní. Kai, foukni, plivni mi na tu zbraň pro dobré štěstí. Kaj, kurva, foukni mi tam, ať mám štěstí, Kaj, ty jsi mrtvá! Kaj, ty jsi mrtvá! Kaj, proč jsi mrtvá? Co se stalo? Já jsem ti chtěl koupit sub na Twitchi, promiň, já jsem ho první dal Fety Pilovovi. Přísám, že až dojde u Fetyho, že ti ho dám. Bože můj, Kaj! Kaj, už to bude. Už bude jen dobré. Horší už to být nemůže, Kai. Mike Tyson nám pomáhá super. Kai, horší už to nebude, věř mi. Jedině, že by si chytla do toho ještě masivní alienský průjem, ale to snad nehrozí. Good evening to you too. Detective, do you know this man? Oh, him? He does spreadsheets. Výborně, zastavili jsme krvácení, to byl hlavní úkol, hlavní náplň této mise. Jedeme do druhé epizody, která nese název Odhlášení z hotelu. To mi připomíná, jak jsme teď byli v Polsku v hotelu Ancelo, ten byl krásný. Ok, střihnu to. Well, shit. Yep. No, yep. I got it. Two more bodies fished out of Manatee Bay. Should start using them as buoys. Mendoza, a minute of your time, please. Oh, heads up. Watch out, everybody. Young detective in a hurry. Kai. Detective Dow's back on active duty. Against her doctor's advice, but not mine. You all right? I'm off the softball team, but yeah, I'm good. Mendoza, that coke you and Stoddard hooked came from Colombia, direct over the water. And we haven't seen that in a while. It's all Mexican transit these days. What did Tyson Latchford have to say about that? Mr. Latchford, it turns out, has superb legal representation. Here. That's Leo Ray, a.k.a. Stingray, cartel wholesaler. He called my office yesterday. Says he has information regarding the drug war that's plaguing Miami. Well, we need to get Leo. And quietly. We three are the only ones who know about this. It might not be any more secure inside this shot than it is on the street. Am I clear? Yes, sir. Good. Now get out.
My jsme dobrý tým, my jsme takový Lance na spol, takový Tekirkur Turuša, Tatiana Hansenová, jak byli v Lance na spol, OK. Zase hezká hudbička, jdeme v autě, proč řídí ona? Nevím, ale je to sakra hodně uklidňující a osvěžující, když řídí žena. I think if Dawes is worried, we should be worried. Ow. Hey, you all right? Yeah, I'm fine. Ish. Corrupt cops, I don't get it. You don't. Really. Well, there's the horrible hours, garbage salary. Right, but other than that, who could complain? There's our guy. Okay, hang by the car, watch my back. Stay by the car. Wingman, Leo? Not smart. Who's he? Found him on the way to the zoo. Said he wanted to see something endangered. Can you fucking believe this? I asked for Dawes. And Dawes sent us. The next time my phone rings, it better be Dawes. Tell me where and when we're gonna have this discussion he said we were gonna have. I'm not coming into gophers with bullshit badges. I need real protection. I'm missing the game. Let's go. You can leave that with me. Oh, none of that. Hey, I heard you took down Tyson Latchford. A lot of history in there. What kind of person does that? Save the talk for Dawes. Stinger, what's the call? Go tell your boss I had everything on a platter and you fucked it up. Give me the bag, Leo. Or I'm gonna shoot this guy. Leo, Jesus! Nick, take cover! A tak, OK, další satisfakce splněná, OK, už se střílí, už je to v pořádku, nějaká akcione. Tak to má být. No, už jsem Stop the car! Zastav toho kára! Musíme toho kára zastavit. Ty jsi naboural svého kára! Bože, ženská, ty jsi naboural své Subaru, nebo co to je? Ani hnout! Zastavte toho svého kára! Rozumíte? Zastavte toho kára! Jede s něčím, co potřebujeme. Kai by fakt mohla pomáhat v tom, ale. OK? Hoši, co vy? Zneškodnit? Kurňa! To jsou nepřátelé? To jsou všechno nepřátelé. Kurňa, já jsem se dostal až trošku blízko. Už jsem trošku až moc blízko pekla. Tak, tohle je taktika a la lidská stonožka. Zahrám si na lidskou stonožku, ležet pěkně a střílet. Nice. Dámy a pánové, všichni je tady pozabijíme. Taktiko, o, dobrý Kai, zabila si jednoho. Dobrá taktika. Super. Super práce, Kai. High five. Zadkem. Dobrá. Pěkný. Jdeme, pojď. Jdeme o patro výše. Kurník. Uno momento, por favor. Kai, kde jsi? Kari si uděláš až doma. Tak pojď. A pojď. A bí ho do hlavy. Kai. OK, tady. Aha. To je přítel nebo nepřítel? Má hezký drdol, ale takže bude přátelská. Holky, které mají hezký drdol, jsou přátelské a mají zájem se rozmnožovat. Nic, tady není. A tady už bude trošku akce, super. Ne, nebudeme je zatýkat, budeme je pěkně zabíjet. Už bylo dost zatýkání, teď už bude akorát střílení, rozumíte, co vám tady říkám? Tady končí všechna stranda, tady se bude střílet, slyšíte mě? Jedeme Rambo styl. A poslední, půjdete za svými kamaráty. Kamaráty? Ano, půjdete za svými kamaráty, tak vezmeme si Mac 10. Kamarádi musí být vždy při sobě, ne? A právě jste při sobě, tak.
Tady je nějaký 69. exit, prádlo, tady je prádlo, na tady se peru špinavý prachy možná tak, a ne prádlo. A jdou další, otevřou ty dveře? Oni ty dveře určitě otevřou. Víte, co já nenávím, když třeba se na něco zeptám. A oni, když neslyší, tak odpoví. A teď nevím, jakože jako jestli slyšeli, anebo jakože to mám zopakovat. A dáme si tam optiku, nice. Optiku železná, prostě ta základní, ještě nemáme žádný nic speciálního. Tak. Tady už to trošku zaskenujeme. Takže můj skener říká, že tady je co skenovat. Právě tady, OK. Všechno? Všechno, já si myslím, že ano. Parádní práce skeneru. Ne, tak ještě tady něco je. 14 metrů, takže mám jít ještě tudy. OK, tady ještě někdo jde, tak ho postřílíme. Vůbec se s ním nebudeme maslit. Nebudeme s ním dělat tuli-tuli jak Teletubbies, ale budeme s ním dělat... Čau. OK. Konečně něco, co má alespoň trošku recoilu. Ano, to má opravdu trošku recoilu. Vezmu si radši tu G17, ta je příjemnější. Vzdálenost 16 metrů, OK, takže mám jít někde tam. Čekej, jdu správně, jdu stále správně. Stále správně a tady by něco mělo být. Tady by něco mělo být. Tady, bedinka, v pohodě. Můj skener říká, že to je bedna v pokročilém stádiu těhotenství. Výtečně. A to je vše. Už nic nemusíme prohledávat. Tady jsme už to prohledali, nebo ještě ne? OK, tak ještě jednu věc. Prostě tím skenerem nemůžeme skákat. Tak ještě tady, už se přibližujeme pomalu, ale jistě. A tam je to napsáno, kolik důkazů nám ještě chybí, tam 2 ze 3. Aj. Pěkná havajská košile jako od Tommyho z GTA Vice City. Skener nám říká, že to musel být nějaký pěkný lázeňský švihák, pokud nosí tuto košili. A skener nikdy nelže. OK, máme všechny důkazy. Kudy tudy. Tady už jsme to prohledali. Tady už je to čistý jak dětská prdelka. Ale... dětská prdelka dokáže být i někdy pořádně pokaděná. A já cítím, že tady někdo je pokaděný. Někdo nebo něco. O co jsem přišel, nebo ne? Ano, o co jsem přišel, takže tudy cesty nevedou. Tudy boží mlejny nemelou, takže musíme jít někam jinam. Podíváme se za kaj. A! Jo, tam je bitka, OK, tam je nějaký UFC zápas a někdo utíká. V pohodě, žiješ? Jenom odpočíváš a medituješ. Mám ho. To je Leo Beránek. Tak, pohodě. Proběhl přímo skrz a to je co, jako duch? Otevři, jak si kdo jsi. Bílý, černý, anebo normální. Tím normální myslím žlutý, to je úplně normální v dnešní době. OK, tak tady asi s tímhle nic. OK. Tady celou dobu bylo otevřít dveře. Jo, tak stačilo to trošku prostřelit a pak otevřít, jasný. Zum zum brake keke. Zavírej radši, ty tvoje kebaby stejně stály za starou pražskou šunku, takže... radši nic, no, radši se na to úplně vykašli. Tohle je nepřítel, že? Tohle byl nepřítel celou dobu a ještě tam je jeden nepřítel. To je krása. To je Amerika, před chvilkou jsme ještě byli v Miami v takovém typickém getu. Takový typické ghetto a tady taková krása zářivá. Ach jo. Jak u Pirátů z Karibiku. Tak, nice. Ještě někdo? A další bojem je se ti si žijou. Proč policajti nemůžou mít taky takový život? A hlavně, že má takový život Cristiano Ronaldo, který si jenom dá trošku gelu a zahraje si fotbálek jednou denně. Ale prostě takový hodný policajt jako je Nick, Sky, takový život mít nemůžou. To je smutné. To je k zamyšlení, dámy a pánové, to je k zamyšlení. Nice. Já si myslím, že tady nic nebezpečného není. Kromě té jejich špatné mluvy a gramatiky. Tyjo, ten
Ten je fakt, jak kdyby byl na solárku někde. Ach jo, to je pan Solaris. Pane Solaris, pane Solaris. Okej, tady tohle půjde otevřít, ne? Tady nejdou... A, tak půjdeme do 69. exitu, tady by mělo být něco. Lobby, okej, tady by mě lobby, tam se připravuje 5 hráčů na zápas CSGO. Keep going down the hall and you'll hit the lobby. Leo's in there. Hey, I'm on him. I got him, Nick. He's above the lobby, second floor. Is he moving? He's in one of the offices. Oh, shit. Nick, more guys are headed into the lobby. Get upstairs and don't let them see you. Yeah, I'll be careful. To mám jít zas nahoru? Kájová, to si ze mě děláš srandu. Kájová. Kájová, Kájová, takže to mám jít zase nahoru, nebo jak je to s tebou, Kájová? A, tudy. Kájová, jdu za tebou. Ani hnout. OK, na tyhle radši. Tak, zneškodníme je, zase jim dáme pouta pěkně. Protože jako je nemůžeme zneškodnit, že je třeba jebneme něčím po hlavě. A pak zavoláme někoho, jak si pro ně přijdou. Jak to dělá Batman? Prostě jebne do hlavy a počká, než přijdou jednotky, aby je zatkli. OK, tady tyhle už prostě zabijeme, protože mě to nebaví je všechny zatýkat. Už došly pouta. Už došly pouta a musím se stavit zase do Erotic City potom. OK, tak jsme si ukázali, jaké to je umřít. Zasažený policista. Tak jako je důležité si vyzkoušet, jaký to je také umřít. To není jen tak. To je důležitá součástí hry, to umírání, takže to bylo pro naše dobro. Jsme o něco chytřejší teď. Tak ještě jenom jdeme zatknout Lea Beránka. Já je nebudu zatýkat, já už jedu prostě balls deep. A jim mi klidně zarazí kouličky až do bříška, těmi náboji mě to je jedno, já je teď už dostanu. Já je teď už dostanu, teď už nebudu tak zbrklý pes. Už nebudu, řekl jsem, že už nebudu zbrklý pes. Nice, bum bum bouchačka, tak já si vezmu tvůj Mac 10, děkuji. Tvůj Magistra 10 si vezmu. A všechno je to tu čistý, já si půjčím tvojí G17, protože ta je lepší. Ta nemá takový zpětný ráz, s tím se vystřílí moc dobře. A... kde tě najdu, Kájová? Ty, Kájová, vraťte se na místo zločinu. No už se vracím, už se vracím. Kájová, Kájová, OK, takže jsem asi ven neměl jít. Vezmeme si výtah. Tady ukázka, že tady někde nahoru máme jít. Kájová, tady si zavolám výtah. No, zavolám si výtah. Asi si nezavoláme výtah. A tady otevřeme dveře. Kájová, aktivovat skener, OK. Tři důkazy tady jsou. Takže něco bude na tomhle stole. Tohle vypadá na nějakou predátorskou kalkulačku, hezké. Nepotřebujeme prohledávat důkazy. Tak, ještě tady bude něco, 4-5 metrů, tak to možná půjdeme, tak to možná otevřeme. A tady budou další důkazy. Nice! Taktické vybavení, tady si to rovnou vezmeme. Označování. Tak to označuje, tak tady si prostě vezmu, že? Taktické vybavení, G17, OK. Tady nic speciálního ještě nemáme. Tak, skener. Tady bude, OK. Naskenuj tu hovadinu a ještě jednu věc potřebujeme. Tenhle klávesnice od Razeru, ne. Už nic. Budeme muset najít, ale ještě jeden. Ještě jeden potřebujeme. Že bychom šli nahoru? Tam budou teprve ti praví boháči tady nahoře. Kai, a slyším Kai! Kai! Kde tě mám, ty moje Kari 13 letá? For somebody who's never snitched before, you sure like talking! Oh! Kai! No, another fucking word about my fat! Stop it! Jaws! Anything! Jesus! Kai! What the fuck? We got half the hoods in Miami shooting at us and you're working over Leo? What the hell are you thinking? Are we gonna have a problem? This hotel's full of dead drug dealers. We already have a problem. Leo needs protection. Then we can get going. He's not walking that off, you know. Then you fucking pick him up! Hey! You're the one who did this to him, not me! Check the offices upstairs! Shit. Come on, let's go. I'm coming! Anywhere you say. So this is what Dawes calls protection?
Leo, who are these guys? You can interrogate him later, Mendoza. We're moving. Come on. Hey, detective. You take it. Dobrá, dámy a pánové, tady to začíná být pořádně napínavé, tak já to schválně tady kýpnu, jak to dělají na TV Nova, v tom nejlepším to vypnou. Mějte zkrásky, doufám, že jste si druhý díl na Battlefield Hardline užili. V popisu videa najdete užitečné odkazy jako pár her, kde když se zaregistrujete a zahrajete, moc mi tím použijete, moje trička a tak dále a tak dále. Mějte krásný den a uvidíme se u třetího dílu. Čau.